Collegium Bohemicum je vědecká, vzdělávací a kulturní instituce, která se zaměřuje na poznání dějin Němců v českých zemích a na dějiny česko-německých a česko-rakouských vztahů. Tato obecně prospěšná společnost vybudovala v Ústí nad Labem stálou expozici o dějinách německy mluvícího obyvatelstva českých zemí a dále pak pořádá vědecké konference, přednášky, společenské a kulturní akce s cílem seznamovat českou veřejnost s německým uměním. Nejvýznamnějším dlouhodobým projektem Collegia Bohemica je však právě stálá expozice Naši Němci, která má za cíl představit dějiny německojazyčného obyvatelstva českých zemí od středověku do 20. století. Stálá expozice Naši Němci je nejenom významným počinem tím, že popisuje 800 let soužití Čechů a Němců v rámci českého teritoria, ale zároveň také ty vztahy mezi jednotlivými osobnostmi, národy, jazykem a také významnými šlechtickými rody. Letos slavíme rok hrachů spolu s Národním památkovým ústavem a nejrůznějšími hrady a zámky po celé České republice. V rámci naší výstavy nás tedy napadlo oživit expozici skleněnou replikou poháru, který vytvořila sklárna Novosad a Syn v Harachově. Tento pohár zachycuje vzpomínku na vysvěcení kaple svaté Alžběty na Novém Světě z roku 1902, kterou právě nechal obnovit Jan z Harachu. Prostřednictvím portálu Donio tak obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum vypsala sbírku na zakoupení daného poháru a vytvoření malého průvodce stálou expozicí s názvem Po stopách rodu Harachů, které se táhnou historií česko-rakouských vztahů jako červená nit. Přispěním tak pomůžete oživit výstavu českým sklářským uměním a zároveň prohloubit povědomí o složitosti vztahů jednoho z našich, ale také rakouských nejvýznamnějších šlechtických rodů. Za každou podporu budeme samozřejmě velmi rádi.